Česko se hýbe, cvičí a tančí se rychle blíží do svého finále. Už tady máme pouze jednu jedinou skladbu, kterou pro nás připravila Česká obec Sokolská, konkrétně tělocvičná jednota Sokol Rychvald. Název skladby Ostravo. Trenérkou Kateřina Matušínská. Jsou to dorostenky a je to fáračka. To je název tance, který má v sobě prvky slezského folkloru. Sličnek Hornic z Ostravy. A poslední vystoupení, milé dívky, zůstaňte už na pódiu, protože já teď pozvu všechny, kteří tady s námi zůstali, na závěrečné rozloučení. Myslím, že byť je nás tady málo, protože to byl opravdu dlouhý den a všechny menší děti už jeli domů, tak si zasloužíme všichni a hlavně všichni účinkující a organizátoři si zaslouží jeden velký závěrečný potlesk. Určitě program dnešního gala večera je u konce a dovolte, abychom ještě jednou naposledy pozvali zástupce 4 organizací, kteří tento dnešní den a večer pro vás připravili. Za Český svaz aerobiku, fitness a tance FISAF.cz je to paní Jitka Literová. Za Českou obec Sokolskou žen poděkování paní Haně Boučkové, která vzhledem ke své nemoci už jela raději se léčit. Za Českou asociaci sportu pro všechny pan Miroslav Zítko. A za asociaci školních sportovních klubů pan Ladislav Petera. Děkujeme samozřejmě také partnerům akce, bez jejíž finanční a materiální pomoci bychom tady určitě nebyli. Dovolte, abych tedy připomněl, že partnery akce byly Všeobecná zdravotní pojišťovna Bonduel, jejich projekt Škola plná zdraví, Vinalite, Vesko, Brillantia, Bonavita, pitný režim pro všechny účastníky zajistili karlovarské minerální vody se značkou Aquila. Pro ty všechny poprosím ještě jednou o velký potlesk. Dnes to tady byl jeden dlouhý den. Pro vaši informaci, to
všechno, co je kolem nás, se začínalo stavět přesně o půlnoci. Tým Českého svazu aerobiku, fitness a tance FISAV.cz, což jsou zejména dívky v růžových tričkách, jsem najížděl na 5. hodinu ráno. Za celý den tady byly téměř 4 000 lidí. Byť už to tak teď nevypadá, tak skutečně bylo tady absolutně plno. Jsme moc rádi, že se také podařilo natočit klip všech účastníků, všech dětí, které se zúčastnily soutěže Česko se hýbe a který, doufáme pevně, se bude líbit i České televizi. Děkujeme tedy vám všem, děkujeme všem, kteří přišli, kteří pomáhali, kteří cvičili. Děkuji Kubovi Bažantovi, mému kolegovi a přejeme vám pěkný den, pěknou neděli a snad lepší počasí. Já také děkuji Janě Havernové vám za to, že jste přišli. No a nezapomeňte se dívat na ČT Sport. Již příští sobotu záznam z dnešního gala večera. Nashledanou. Děkujeme.